Čau, já vás vítám dnešní videa a dneska tady máme, neřekl bych to asi jako další díl, nicméně tohle video bude poměrně podobné tomu, kde jsem vysvětloval, proč často říkám jo, což od té doby si myslím, že už to neříkám skoro vůbec, ale ve zkratce, pokud jste to neviděli, tak to byla prakticky jedna otázka a věnoval jsem jí celé video. Jo, což mě přijde takové zajímavé, na to se mě sice ještě snad nikdy nikdo neptal, ale přijde mi zajímavé na to odpovědět, takže mi můžete psát do komentářů další otázky, o kterých bych měl natočit samostatné video, jo, protože je něco jiného, když natočím tohle a je něco jiného, když natočím Ask, protože v tomhle videu to chci pořádně rozebrat, v Asku bych na to odpověděl v jedné větě, takže asi tak a v dnešním videu si povíme, proč videa natahu na 10 minut, když abych měl zpeněžnění, tak to stačí 8 minut. Myslím si, že by vás to mohlo zajímat, protože občas reálně jste si mohli všimnout, že outra už nedávám. Já jsem někdy okolo prosince, možná ještě v lednu, jsem dával outra furt, ale od té doby jsem trošku přestal, ale v moment, kdy má video třeba 9,40 sekund, jo, tak já tam prostě to outro hodím, aby to mělo 10 minut. Dneska si teda povíme, proč tomu tak je. Ještě než to půjdu vysvětlit, tak bych rád poděkoval všem členům, už je vás poměrně dost, už se blížíme pomalu k 70. Takže jo, jsem rád, že si mé členství kupujete, doufám, že své výhody budete užívat, s tím, že bych rád připomněl, nevím, kdy vyjde tohle video, ale 16. by pro vás, pro členy, pro obyvatele Neptunu měl vyjít speciální ask pro vás. Jo, pokud jste náhodou obyvatele Neptunu, tak se běžte kouknout ještě do komunity a napište tam jako otázku, protože reálně tam jsou třeba 4 otázky, což samozřejmě dává smysl, protože vás není moc. Ale chtěl jsem vám říct, že vám odpovím úplně na všechny otázky, které tam budou, jo? V tom máte výhodu, jo? Že i kdyby vás tam bylo poměrně hodně a těch komentů, no nevím, jestli bych jich tam bylo třeba 100, nevím, jestli bych na to odpověděl, ale to je jedno, ve zkratce. 16. by měl být ask pro vás, takže pokud chcete napsat ještě nějakou otázku, tak rychle běžte. A jo, můžeme se na to teda vrhnout, ještě ze startu řeknu pro ty, co neví, jak funguje zpeněžnění, jo. Zpeněžnění funguje tak, že reklamy do videí si můžete dát, i když to video nemá 8 minut, a toho můžete mít jenom před videem a po konci videa. Ale doprostřed videa, jo, že z ničeho nic, víš, co je to napínavý, tak tam hodíš reklamu nebo něco takového. Já to nedělám, jo, já tam na random naházím reklamy a je mi jedno, v jaký moment to tam je. Pokud samozřejmě to video není copyright, jo, protože když použiju copyright song, tak se to video nespeněžní, jo. A nebo zpeněžní, ale ty výdělky z toho nezískávám já, ale tvůrce té hudby. Teda alespoň myslím, že to tak je, ale prostě nezískáš ty, jo. Takže můžeš dát reklamy na začátek a na konec, ale nemůžeš doprostřed, jo, když to nemá 8 minut. Ještě donedávna to právě platilo do 10 minut a no, donedávna, už tomu bude za chvíli asi tak rok, co to funguje od 8 minut, jo, do té doby to bylo do 10 minut a já myslím, že jde vidět ten pokrok, že, nebo nevím, jestli je to úplně pokrok, ale myslím si, že jde vidět, že spousta, neřekl bych asi spousta, jo, ale viděl jsem pár videí u youtuberů, kteří normálně točili 14-13 minutové videa, že v moment, kdy se tohle změnilo, tak ty videa měly třeba 8, 9, max 10 minut, jo, ale u mě ten čas zůstal stejný, jo, protože mě nevadí, když to nemám natáhlý na to delší zpeněžnění, jak to můžu dávat doprostřed, jo. Tak proč to sakra natahuju na 10 minut, když mi to stačí na 8? Odpověď je vcelku jednoduchá, opravdu by se dala zodpovědět v jedné větě, já nemusím o tom točit video, ale prostě mi to přišlo zajímavý, tak jsem se rozhodl, že to udělám. Prostě já nevím proč, mně přijde úplně v pohodě délka Brawl Stars, nebo prostě všeobecně délka videí, které točím já, tak mi prostě přijde úplně v pohodě délka 1 minuta, 2 minuty, 3 minuty, 4 minuty, 5 minut, 6 minut, 7 minut a pak nevím proč. Ale když má moje video něco přes, prostě víš co, je tam v
té minutě, jo, že víš co, máš to video má třeba 7,56, jo, tak když je tam ta sedmička, tak je to v poho. Ale z nějakého důvodu, když je tam osmička nebo devítka, tak se mi to hrozně nelíbí. Já nevím proč, ale mně se prostě nelíbí 8 nebo 9 minutová videa. Totálně nevím, proč to tak je. A takže z toho důvodu mají většinou mé videa buď pod 8 minut, a nebo nad 10 minut, jo? Jako opravdu málo kdy se stane, že nějaké mé video má mezi 8 a 9 minut. To se většinou stane v moment, kdy jsem, ne že to moc nestříhal, ale prostě víš co, všude jsem mluvil, tak jsem to nechtěl stříhat, protože já opravdu málo kdy vystřihnu momenty, kdy mluvím. A většinou je to teda způsobeno tím, že to video má třeba 8,20, jo? A to prostě, víš co, nedám tam prostě minutu a 40 minut bílou nebo černou obrazovku outra jenom proto, aby to nemělo 10 minut, takže z toho důvodu to občas má i mezi 8 až 10 minuty, ale většinou jako fakt ne. Takže asi tak, já nevím, proč to tak mám absolutně, jo? Přijde mi to hrozně retardovaný, že 7 a... teda ne 7. 7 mi právě přijde úplně v pohodě, 8 a 9 se mi hrozně nelíbí jako délka videa. Nechápu proč, neptejte se mě na to, ale z tohoto důvodu občas natahuju videa outrem na 10 minut, i když mi to ze zpeněžněním nijak nepomůže, protože víš co, reklamy tam dám vždycky stejný počet, takže jediné, co to možná tak ovlivní, je to, v jaký moment se to tam objeví, jo, ale ne úplně kolik jich tam bude, protože většinou do videí moc reklam nedávám, dám jich tam třeba 3-4, což ještě většinou se nezobrazí úplně všechny, že jo. Takže když už o tom mluvím, točím skoro 8 minut, takže bych to ukončil, ať tohle video těch 8 minut nemá. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že vám tohle video přišlo zajímavé. Můžete mi psát nějaké ty nápady na videa do takové v uvozovkách série, že tohle mi přijde fakt jakože zajímavé, že natočím video na jednu danou otázku. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud to tak určitě dejte like, pokud se tady nový dejte odběr, sdílejte, já se vám loučím a u dalšího videa čus.